Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Karo, vítám vás u dalšího videa, bude to další komentovaný replay, další divácký komentovaný replay a dneska to bude se strojem Minotauro s desítkovým novým italským TDčkem. Jsou takhle hodně právě divácký komentovaný replaye z těch nových Italů, má to velmi jednoduchý důvod. Já sám ty stroje moc nehraju, není to úplně můj šálek kávy nebo kus pici, když už se bavíme o těch Italech. Úplně mi nevyhovuje ten playstyle, já nevím, z nějakého důvodu tyhle ty italský TDčka opravdu nejsou nic pro mě a jsem jedině rád, že vy, moji milí diváci, jste gameři a posíláte mi pořádně pěkný, dobrý bitvy na videjka. Máme tady replay od hráče VEVA77 z tfz, který nám tady ukáže, jak hrát Minotauro na přístavní zátoce. Doufám, že se ta mapa jmenuje přístavní zátoka. Už tu hru hraju přes 8 let, teďka 14.11. nepletuli se, nebo 12.11. něco takového. Bylo moje 8letý výročí v tady té hře a já si stále pletu mapy. Tak za to se dopředu omlouvám, ale všichni tady tu mapu poznáváte. Už jsme tady na kanále mohli vidět velmi pěknou 8000ovku s Minotaurem na dolech, naprosto krásná, naprostá carry bitva. Tady ta bitva bude velmi podobná. Co vy potřebujete s Minotaurem, abyste měli opravdu high damage hru? Chcete prostě hrát čas. Chcete, aby byla bitva co nejdelší. Ideálně chcete trefovat takovýhle rány, jako byla ta druhá rána na tu stáru. No a v podstatě chcete mít tu možnost přebíjet si ty rány, protože to je samozřejmě největší drawback tady těch Italů. Ikara, vy extrémně trpíte na rychlý bitvě právě díky tomu dlouhému reloadu, hlavně teda dlouhému reloadu té první rány. Minotauro má tu novou v úvozovkách mechaniku té reverzní střely, která říká, že první rána se nabíjí extrémně dlouho, tady pěkný vykřičník, pěkná rána pixel za 614, která říká, že první rána ze zásobníku se nabíjí velmi dlouho. U toho Minotaura to je 21-20 sekund, dokonce 22 sekund tady ukazoval reload counter, což je velmi dlouho. Tím pádem vy chcete střílet tu třetí ránu opravdu jenom v krizovkách, jenom v krizových situacích, kdy buď to můžete tou ránou buď zachránit svůj život, nebo život nějakého vašeho teammata, nebo udělat nějaký dobrý play, ale v podstatě chcete střílet buď jenom tu první ránu a hrát to na single shot, tím pádem maximalizovat své DPMko, anebo střílet jenom dvě. Což je velmi podobný jako s Karem, a teďka je Karo contentu hodně, tam se snažím opět střílet jenom tři, tu poslední opravdu jenom v důležitých situacích. Tady se Veva ovšem rozhodl, že dá i tu třetí do toho TPčka, vůbec to nebylo špatné rozhodnutí, protože on teďka stejně nemá tak nějak něco dělat, je tady schovaný a má krásně čas si přebít a otočit to tady na toho grilla 113, který je rašnuli ze zad. Takže má nabitou první ránu, ještě 5 sekund do reloadu druhý, rozhodně bejt vevou, tak bych si tady zkusil nabít ještě tu třetí ránu a dát opět jenom na dvě, ovšem ten grill se rozjel, takže Veva tady využil příležitosti, dává jednu, ale tady tu už bych opravdu nestřílel a počkal si na ten reload, zbývají už jenom 3 sekundy, takže zbytečně si ten reload cancelnout. Má nabitou druhou, no a teďka to vypadá, že se stihne nabít i tu třetí, teďka doufám, že to udělá rozumně, nebude střílet, nabije si ty héčka a zkusí, jestli má grill vložku nemá, takže tady přichází krásný roll za 630, tohle to bylo trošku nižší roll za 560 a opět nestřílí tu třetí ránu, doufá, že ten typ dopne toho grilla, což se přesně stává a on si šetří ránu na tu 113. No a jelikož je ta 113 plná, tak tady Veva bude schopný sfarmit ještě moc pěkný damage. A ten typ pouncuje tu 113, tím dává Vevovi ještě větší prostor pro damage a Veva velmi správně velmi správně nabíjí. Ideálně teďka plný zásobník, ať si může vystřelit dvě, a případně potom teda celý klip. Má nabito, dává jednu ránu a tohle je příjemný, ta alfa toho mina. Vy na ty dvě jste schopni dát 1000 v průměru, na ty 3 1500. Takže ten bars potenciál je velmi silný. Odpíná tady tu 113 a svůj druhý kill na damage counteru je celkem impozantních 7500 damage, což je druhá největší bitva s Minotaurem, kterou jsem zatím viděl. Krásná hra, gratuluju VEVovi k takovýhle nádherný gamesce. Byl to samozřejmě vysloužený MK High Caliber, jak už jsem říkal, 7500 damage, celkem pěkný zárobek, skoro 200 000 kreditů a teda těžce potahal svůj tým. Ten typ taky něco zahrál, ale VEVA byl samozřejmě čistý MVP tady téhletý bitvy. Tady to jsou scénáře, které se vám s tím Minotaurem nepovedou úplně často, kort teďka v metě, kdy jsou bitvy velmi rychlý, po spojení serverů, kdy je meta velmi random, dostáváte kolikrát hodně přejezdy. Tenhle ten stroj taky dostával extrémní fokus, hnedka ten první týden, co vyšel, přece už to jsou 2 nebo 3 týdny, co Minotauro vyšlo, takže už by to mohlo být rozhodně hratelnější. Už Minotaur nepotkávám tolik, jako jsem jich potkával, ale pořád se ty stroje vyskytujou. Přijde mi, že se proti nim už lidi naučili hrát, pochopili, že pokud potkáte někde Minotauro v nějaký nepříjemný haldom pozici, nemá cenu ho fajtit, radši se nějakým způsobem odjet, najít si nějakou lepší pozičku nebo zkusit to Mino napadnout nějak do boku, prostě ho nefejsovat a hlavně se lidi naučili ty reloady. Pokud někdo umí v té bitvě počítat do 3, tak v moment, kdy nepřítel zaregistruje, že jste vystřelili 3, tak to prostě využije a bude se vás snažit zničit. Takže co se mi opravdu osvědčilo, hrát tady ty Italy s dlouhým reloadem v chatě, a to platí jak o italských TDčkách, tak právě třeba o Karu, kde Karo má naprosto obrovský potenciál v chatě. Můžete čekat možná ještě dneska, že by dneska byly 2 videjka, jedno videjko, 2 komentovaný replay s Karem, kde se budu nějak víc vyjadřovat právě k tomu potenciálu Karo a chata. No a Minotauro je úplně to stejný. Tím, že budete mít nějakého badíska, docelíte tím, že vás může krejt, když vy přebíjíte. Pokud budete mít badíska s dostatečně velkým zásobníkem, to znamená, může to být cheatbarna, může to být mino, může to být třeba i 5-7 heavina, prostě něco, co či nějaký 2 tanky, který můžete hrát spolu, ideálně zásobníky, tak jste schopný posílat tanky do garáže na jeden společný klip, což je celkem dost satisfying. Takže tak, já ještě jednou moc krát děkuju VEVovi za tady tu krásnou bitvu. Pokud byste i vy měli nějaký naprosto lahodný, šťavnatý high damage bitvy, posílejte mi je na Discord do roomky replaye. Já vám moc krát děkuju, že jste koukali tady tohleto videjko a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího kontentu, videjka, streamu nebo něčeho. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.